Vážení diváci, možná si říkáte, Štěpáne, proč sakra točíš u rybníka? Já ale netočím u rybníka, já točím u Jindřichohradecké úzkorozchodné dráhy, na kterou možná od zítra už nevyjedou žádné vlaky. Vítejte u vlogu. Nyní se nacházíme na odbočce Kanclov, kde se trať od Jindřichova Hradce rozděluje do dvou směrů. Na Horní Cerekev, kde je trať normálně rozchodná a elektrifikovaná, a na Novou Bystřici, kde je trať úzkorozchodná. Mezi Jindřichovým Hradcem a odbočkou Kanclov má totiž tato trať dva rozchody a zároveň je elektrifikovaná. Vážení diváci, já na rozdíl od Štěpána jsem vyrazil o hodinu později z Prahy a hlavní část mého výletu začala v Obratani. Odkud jsem jel do Kamenice nad Lípou, kde jsem hodinu a půl čekal, to si vysvětluji tím, že tam je prostě hranice krajů, no. A odtamtud jsem pokračoval ponorkou neboli hašišbednou do Jindřichova Hradce, kde jsme se potkali se Štěpánem a Androu a dojeli jsme společně toto krásnou soupravou. Tamhle někde máme lokomotivu, která objíždí do Nové Bystřice, což je asi 4 km od hranic s Rakouskem. Pokud bych měl vypíchnout něco, co mě tady na tom celém systému fascinuje, tak to jsou automaty. Řekněte mi, který dopravce má v Česku na nádražích běžně automaty, kromě Arevy? Já osobně bych to ocenil snad na každém nádraží, každého dopravce, takže tohle chválím. Bohužel teď nefunguje. Na jiných nádražích to aspoň svítilo, ale s nápisem, že webová stránka je nedostupná, což i na mobilu, když se člověk podívá na jejich stránky, tak jsou nedostupné. To, že JHMD jsou jak dopravcem, tak i provozovatelem dráhy, to asi víte. Ale celá trať je v režimu D3. Nabízí se otázka, kdo a odkud to tedy celé diriguje. Dispečer z Jindřichova Hradce. Což je ale zaměstnanec správy železnic, kterého si jaksi pronajímá JHMD. Kdo za to vlastně může? Co je příčinou tohoto problému? Problém začal již před několika lety, když kraj Vysočina neplatil JHMD adekvátní částku za kilometr. JHMD se to sice nelíbilo, ale i přesto nadále provozovalo dopravu jak v Jihočeském kraji, tak i na Vysočině. Z toho vyplývá, že ten potřebný zbytek peněz se musel brát buď od Jihočeského kraje, který platil přiměřenou částku, nebo od někoho jiného. Zdražení jízdného by tak velkou mezeru v rozpočtu nezachránilo a možná by některé cestující odradilo. No a situace postupem času vyústila až v to, že JHMD došly peníze úplně, že nezvládly zaplatit ani mzdy zaměstnancům.
A aby toho nebylo málo, tak jim zrovna tou dobou propadlo osvědčení o provozování dráhy, což je nezbytné povolení od drážního úřadu k tomu, aby po jejich kolejích mohly jezdit vlaky. Jeho obnovení ale obvykle trvá několik měsíců, takže se zjevně jednalo o dlouhodobější zanedbání těchto povinností. Tak já, Štěpán i Jindřichohradecké místní dráhy se s vámi loučíme. Děkujeme vám za pozornost a já za sebe mohu slíbit, že celou situaci budu dál sledovat. Mějte se krásně a ahoj!